Hey, what's up, boys? Máme tady další hru, další hranku, další den, další video. OK. Rovno za ten. Poslední hra, Kenen. Štve mi to, tyotilo mě to. Teammate, co prostě moc nepřemýšleli u té hry, mě přišlo. Neříkám, že jsem zahrál všechno vždycky dobře, neříkám to. Ale... Níko, je ta nejlepší volba! Níko. OK, tohle si taky nechám, reroll jim fakt dávat nebudu, protože Niko si zahrát chci. Myslím si, že má dobrý potenciál na Aramce. A když vidím ty naše teammatey, tak proč ne? Nic mě ne... Niko, já ho tam dám. Ale bohužel... Scared... Because... No, bohužel. Tak to taky samozřejmě bývá. Ale dali jsme na výběr našim týmu, tyjo, 7 rejnou. Mašakér. Nic, let's go boys. A jen co teda mám tam asi jako hold ten, že jo, ten nížně, no Dark, myslím, že Dark se tomu říká česky, nebo anglicky vlastně. Takže uvidíme no, hele, a hry, Galio, zrovna hraju prostě Niko a on tam Galio. Jo. Škoda no, takže to nemají víc papírovější ten enemy team. Tady si jako úplně moc nemůžu jako asi jako dělat, co bych chtěl, no. Ale vezmu to se klasicky teda takhle. Tímhle začnem. No, použil jsem to, co jsem měl, nemám. Nemám co. Na flashla? Tak tohle bylo unlucky. No nejdu tam. Úplně jako není moudrý v tom stát. To, že mám malé jako level, neznamená, že tam ten damage taky jako úplně není, jo? Ano. Let's go, guys! Trošku si myslím, že je vyčištěno. Máme dobrý začátek. A na to daný tím, že vlastně jako... Nevím, no, jako asi level 1 APčka jsou lepší než ADčka. Nebo jestli to fakt asi... Ale to bude spíš těma pikama, no. Že jako ten Ezreal na tom levelu prostě jako malým si dává asi nějakou lepší damage, no. No, prostě vyčištěno skrze... Já jsem teda koukal s paměrokým do telefonu, takže úplně nevím reálně, co se stalo. Hmm.
tak to jsem neodhadnul range, to je hodně velký fail, si myslím, z mý strany. Jo, já nemám ani manu na ty spely. No nemám manu. Aj. Nevadí, nevadí. Skoro jsem neměl už tu ultimátku, no. To jsem jako nepochopil, jestli tu věštost jste chtěli dát před tou pátou. Tam nějaký achievement v té hře i na to, ne? No, je vypadá jeden blbej fight, jo. Ok, ten je dead. Jsem tam jako všem plus ultimátkou, ale... Nic? Jo, už tam ten dymy zase dochází, jo. Já potřebuji trošku víc jako času v té hře, no. Bum, tak to má vypadat. Tam to kvěčko ani nestihlo doletět. No dodžuj svej, nedodžuj. Ale za to ani nestihlo pro tom. Ztratím cooldown a stejně jsem na tom mrvě, blbě, to je hrůza. Ten dostává hejtík. Jako je to špatný, dostáváme šíleně na zadek. Hodně, hodně moc. Co to je s tím telefonem? Co mi to chodíká? Se nemůžu soustředit, jo. Mám Jordana. Nevrvinku, okej, okej. Okej, toho jsem nepochopil.
Ultimate a dobrá, ten damage tam nebyl. Já jsem se jako snažil, ale úplně to jako netankovalo. Hop! Go in! Já mu vlastně bude vypisovat jako nebudu, co mu mám na to napsat. Já si myslím, že fightím dost. Jo, tak jak by prostě jako moje pozice měla. To, že prostě není tam ta frontlinka, co by to vydržela. Je něco, co nedokážu úplně ovlivnit. Jak se říká, tak je rozdíl mezi go in a intingem, že? No, intil taky zvládne, kde kdo. Že máš pocit, že bys měl asi jako... Jo, něco jako asi za, otevřít, zahrát, když nikdo za zadkem nemáš, jo?
nejde. You never follow! No, jako zkusil jsem to, no, bohužel. Neměl jsem dost hápeček na to, abych tam tu ultimátku proknul, no. No, Blitz sedí tam sám, ano. Ať to musíme nějak defnout, ještě než přijde ten Darius. Ultimátku! Aj, škoda, to mohla být penta! Myslím si, že se snažím. Tak. Co koupit? Morel? Morel na slina. Jako já se dostanu do toho lejtu a něco tam udělám. Bohužel no, já jsem zabil Yasua a tím náš tým skončil. Škoda, Gogo. Gogo. Tohle nemám ultimátku, abych ji dojechoval. Já jsem mrtvý skoro. Bohužel. Bohužel. No, ale zase ještě jsme úplně neumřeli, jo? Jak dlouho trvá, že se to vůbec spavne? Nebo proti nevím. Tam vyšel tady ten penetration, že? Hmm.
pohlan! Pí pohlan! To endne. Ježiš, to jsou takový trihardi. Bože můj. Plus 500 evo, vole. Bože můj. No tak se ukáž, Dimidži, ukáž. Jako honor nedáme nikomu, protože to podle mě nebylo jako co dávat honor, ale... Ale, S-, kruhlička, ok, no, co bylo se svým výkonem, hezky. Můj damage, to je já, Ezreal, no, to je vončo, no. To je vončo. Ještě ten rozdíl v té frontlince. Je to pravda. No, jako, ten Darius prostě 18 smrtí, jako. Just go in and die. A pak blejmíš ostatní, no. Vycel do APčka. Vím, že zase na to úplně jako enemáci nebyli, že jo, když tam máš prostě jako Galia, Svejna. Tady jsou prostě vepředu a je poutilo zadale. Nic. Děkuji, že jste pověděl do konce a zase někdy příště. Čus.